V sobotu 12. září se u hasičské zbrojnice ve Vratimově uskutečnil druhý ročník hasičského rockfestu. Záměr organizátorů byl jednoduchý – udělat něco pro lidi a dobře se pobavit. Rozhodli jsme se, že to uděláme formou tohoto rockfestu a myslím si, že se to velice dobře podařilo. V první části odpoledne si na své přišli především děti a mládež. Od 3 hodin už jsme se věnovali dětem, spousta atrakcí připravených pro ně, ať už překážkové dráhy, střelnice paintballová nebo skákací hrad. Velká část disciplín se ovšem točila kolem hasičského řemesla, protože, co si budeme vykládat, aktivních členů hasičů není nikdy dost, a tak i ti vratimovští vsadili na nejmladší generaci. Při pohledu na soutěžící, kteří se jen tak něčeho nezaleknou, se nedostatku posil určitě obávat nemusí. V 17 hodin odstartoval program pro dospělé návštěvníky. Mezi nejsledovanější patřila soutěž v pití piva na čas. Dalším lákadlem byl takzvaný Fichtelcross. Není to asi taká hrůza, ne? Super. Kdybych došáhla, tak... To jo, no. Nechybělo kolo štěstí, bohaté občerstvení a speciality z domácí udírny. V podvečer přišla řada na hudební program. V něm vystoupil David Ovčačík z formace Wind of Change, následován kapelami Stanley Band, Nepřijatý hovor a kapelou Na gauč. Z Vratimova Eva Ilková.